Požár ve Frýdku Místku, střecha dvoupatrového domu zhořela ráno. Střecha dvoupatrového domu zhořela dnes k ránu ve Frýdku Místku. Podle hasičů požár s největší pravděpodobností způsobili bezdomovci. V bývalém bytovém domě kvůli nim hořelo už několikrát. Objekt patří Českým dráhám. Hodinu po půlnoci dostává operační středisko na lince 150 informaci, že na starém bývalém bytovém domě za vlakovým nádražím ve Frýdku Místku hoří střecha. Došlo tady k požáru domu, který v podstatě je už vybydlený několik let. Naše jednotka už tu zasahovala několikrát, no a dneska bohužel chytla celá střecha. Hasiči měli zprávu, že v objektu jsou možná bezdomovci. Byl ten objekt prohledán, jestli tam nejsou náhodou nějací bezdomovci nebo někdo. Nikoho jsme tam nenašli, takže provádíme likvidaci celé střechy toho domu. Zatím není jasné, jak oheň vznikl, zda byl rozdělán přímo na půdě, anebo se tam přenesl z nižších pater. Zřejmě to bude tím, že tam prostě jsou ti lidi bez přístřeší, že přebývají a tak se to může stát tady tím asi. Ne? Pokud v domě bezdomovci byli před hasiči a před požárem, se jim podařilo uprchnout. První zpráva byla o tom, že tam někdo měl být zraněný, prohledali jsme celý objekt, nenašli jsme nikoho, takže byl bez zranění. Na objektu, který patří Českým dráhám, zhořela celá střecha, škoda činí 300 000 korun. Před 3 hodinou ráno hasiči požár zlikvidovali, po zbytek dne budou mít objekt pod kontrolou. Josef Vaculík, Česká televize, Frýdek Místek. Problémy 10